Ahoj, vítám vás z Christfestu 2016. Téma letošního ročníku je kultura Božího království. A když se řekne kultura Božího království, možná je to takové zajímavé téma, na kterým jste ještě moc nepřemýšleli. A v podstatě nám jde o to, že tento svět má svoji kulturu. V tomhle světě můžeme vidět nezávislost, to, že je důležité, aby se každý člověk mohl svobodně rozhodnout. Vidíme, že se v našem světě docela relativizuje, co je pravda a co není pravda, že každý člověk tak nějak má svoji vlastní pravdu. A vidíme, že svět okolo nás docela zdůrazňuje to, jak věci vypadají navenek. A ne až tak úplně to, jaké můžou být vevnitř. My tady mluvíme o tom, že Boží království, realita života s Bohem a vztahu s Bohem má taky svoje hodnoty a taky svoje charakteristické rysy. A když se podíváme na Boží království v praxi, tak jak může vypadat, tak jeho nejkrásnější příklad je v Bibli, v 2. kapitole Skutků. A já vám teďka ten krásný kousek přečtu. Skutky apoštolské 2:42 až 47. Vytrvale poslouchali učení apoštolů, byli spolu, lámali chléb a modlili se. Všech se zmocnila bázeň, protože skrze apoštoly se stalo mnoho zázraků a znamení. Všichni, kteří uvěřili, byli pospolu a měli všechno společné. Prodávali svůj majetek a rozdělovali všem podle toho, jak kdo potřeboval. Každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se o jídlo s radostí a s upřímným srdcem. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. Je to zajímavý a úžasný obraz. Obraz společenství, kde lidé jsou rádi spolu. Obraz společenství, kde lidé dokonce jsou tak štědří, že sdílejí svůj majetek a dávají si tak, jak kdo potřebuje. Je to nádherný obraz lidí, které spojuje něco nadpřirozené. A dokonce tak, že lidi okolo to vidí a líbí se jim to. A my věříme, že tohle to je církev tak, jak ji vymyslel Bůh. Že tohle to jsou rysy, které může mít a má mít každé církevní společenství. Věříme, že tohle to je realita Božího království. Chceme o ní mluvit, chceme ji žít a taky prakticky přinášet na místa, kam my sami chodíme. Pokud mluvíme o Božím království a o kultuře Božího království, nedá se o ní jenom mluvit. Pokud ji chceš zažít, musíš se ty stát tou kulturou.